čom to je na tom ani sněhu, tak ten sněhulák je fakt libovej. Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme opět Tower Defense, strašidelný Tower Defense. Máme tady vánoční update. Samozřejmě teďka furt točíme vánoční nějaký updatey v různých hrách, ale musíte to pochopit, je to něco novýho, co chceme vidět. Hned tady na začátku, když se spawnete, tak je tady daily dárky, co můžete si rozbalit, jsou tam vždycky tři. Já jsem získal nějaký ty coiny, nějakou butelku, na to se pak podíváme. Já samozřejmě, co asi rozhodně půjdu, tak jdu se podívat dolů, zde si něco nemůžu pořídit a třeba bychom měli štěstí na něco nového. Vůbec nevím, ale chci za... Já mám... Okay. Vypadá to, že by tam přišlo... Jo, tyhle ty myslím, že už jsme některý měli, ale jsou tam dva nový. Mě to vůbec nevadí, já to stejně prodám, že jo, to, co mám jako navíc. Logicky. Takže vlastně pak zase můžu zkoušet, jasný. No něco, nic novýho nemám, mám furt takový ty, co klasický jsme měli. Pokud se nemýlím, já asi zůstanu u těch lidí, který jako jsme získali tehdy, tak si je hezky nechám. A no, já tady taky. Získala jsem tady open něco zimního. Oh, Frosty Rare, ježiš, tak to je hezký. A ještě tady mám jednu. Co tam bude, co tam bude? Oh, já mám nějakýho maní čaroděje, Vendo. Já mám taky čaroděje. A jak jsi dostala to vánoční, nebo co to bylo? Já jsem dostala z těch dárků, tak jsem dostala coiny a zároveň vlastně tu butelku vánoční. A vlastně to je klasicky, řekla bych, že Soldier, akorát je to Frosty. Ty zmetku, já chci taky. On je to jako Frosty Rare, jo, damage. Já si vlastně jak vypnu, protože chci vidět, jak bude, v jaký bude akci, takže dám pryč asi tohle, to nechci a dám si jeho. To mě zajímá. Dobrý no, čaroděje mám teda taky, jo, pro info. Jo, tak dáš si čaroděje zase? Já si ho určitě dám, jenom si říkám, jakýho bych si měl dát ještě teda potom, asi ať si dám, já nevím, jako... toho doktora, nebo... Doktora klidně mám já. Toho plík doktor, no já si ho asi dám. Jo, a pak no. Si teda portní vpravo máš event, tak do toho si portní, prosím. Jo, přesně tak, ano, máme tam ten velký dárek získat, nemůžeš, ten si mohla získat jenom na Vánoce, takže bohužel. Jasný. Ale může mít tady do eventu. Jdeme do krbu, ježiš, to je tak hezký, máte tady tři krby, jedna, dva, tři, nevím, jestli tady je pro čtyřku, nevím, ten kluk přišel k nám, když vlastně jsme byli dva, nevadí, a byly tam vánoční stromky, to by bylo strašně hezký, jsem trošku jako zvědavá, co tam bude. No jo, zároveň i ty animáci, jaký budou a tak. Zároveň jo, teda zkoušíme. No. O, máme zase čtyři runky, okej. Okay. A jinak jsem koukal, že prej vlastně za každou poraženou při entrance počkej, exit. Počkej, kudy oni chodí? No mají z dvou vstupů, že jo? Jaj, no, to bude zajímavý. Jinak teda za každou hru získáš nějaký speciální winter jammy a za ty si kupuješ... Jo, beru si pravou stranu. Jo, a za ty si potom můžeš kupovat právě speciální věci, jo, takže když tak to potom... Jo, můžem zkoušet. Dal jsem si tady toho Wizarda. No. Jo, tak uvidíme, jaký bude, no. Maně, u mě střílej, tak to je dobrý. Jo? Jo, střílej tam. O, tohle máš novýho, jo, Frostyho. Jo, toho medvídka, to je strašně hezký. Dobře, ale hele, ne, jestli Vendo proti tomu nejseš, je, teďka jsem to měla dát na to, že bychom tuhle tu linku měli danej stela těch halloweenských, protože ty jsou fakt dobrý. Hele, palinka, Barbie. Dobře. Kurňa, Maki! Nestíhám! Ti tam prošli úplně, co to je? Jak tyhle ty jdou z tvý strany? Ne, ty šli od tebe. Ne, mě šla ta panenka. Tak to je divný. Určitě ode mě to nebylo. Mě šla ta panenka. Pardon, my se zase nad tím kocháme a vlastně tady to vlastně nechodí, tady to chodí strašně rychle, že jo? No, vůbec nestíháme, no. Zase nedáváme pozor. Ano, hele, je to naše chyba, ale nevadí. Házím tam jedno za druhým, jo? Čuš na to, jo? Vidíš je tam? Jo, vidím. A nemám peníze už teďko momentálně, ale dobrý. Teď už to půjde, mi věř. Dobře. Já nevím, já hlavně nesmím už teďka dávat pozor, nebo takhle, musím dávat pozor, takhle jsem to chtěla říct, musím dávat ještě pozor. Ty panenky, ty jsou divný. Ty jsou zvláštní. Jsou strašně divný, no. Oh, bože můj, to je, nech si zase všimnět, nebo to, nech si zase zvyknu na to, kde jsou vůbec vlastně peníze, to je strašný. Jo, taky, jak jsou nahoře, tak je to takový nezvyklý dost. Právě. Pravda. Rozhodně souhlasím s Vendou. Potřebuji, a ještě stovku potřebuji, šup, tak, upgrade, dobře, ještě posledního upgradenu na level 2. Jak jako max hero? Už nemůžeš mít víc? Nevím, třeba jenom tenhle těch, jo, už jich mám fakt 15. No to si děláte šup. Takže jich můžete mít jenom 15. Skvělý, to nevadí, tak tady upgrade na max. Jako není jich zrovna
tolik, kolik bych si asi jako já představovala, jo, ale co se rád dělat? No. Tak to tady trošku upgradenem, že jo, perníčka jsme zvládli, Venda tam má jenom ty wizardy a to je všechno, ne? Ne, říkám ty school nighty. No, tak já už mám taky. Jako já nic speciálního nemám totiž, víš, v tom je ten problém, jo. Ale tak jako můžeš jich tam dát, že jo, víc, pobíjecích a ponese. No, to jako asi jo, hele, tady jsem dal toho svaťáka, protože ho mám shiny. Shiny? Tak... Doufám, že jako můžu ještě něco dát. Čom to je na tom ani sněhu, tak ten sněhulák je fakt libovej. Jo, ten je, no, ten je docky zajímavý. Ten je fakt dobrej. Jinak, já tady trošku ještě obrním teda tohleto a budem se rovnou podívat na ty čaroděje Randovi. No, tady. Už to tady ještě házím, počkej, ještě čaroděje tady dám. Jako dobrý, takový jako Gandalf modrý. Gandalf modrý? Jako Gandalf modrý si myslím jako, že je dobrý. Jako jenom ten název mě pobavil teda, jo, takže... Co? Gandalf modrý. Ale no, jako, jo, máš pravdu. Jo. Dobrý, hele, já tady upgradeuju, co to jde, jo. Protože už mám taky maximum, tak doufám, no, že se mi to podaří. Už to tady začíná mít všechno fialový. Dobrý. Hele, já už tady mám dva zlatý, fialkový, tady některý taky už mám samozřejmě, zlatý už mám jakože trošku. Pak se trošku víc pustíme teda do těch, tohle těch řezačů, lebek. O, hele, maně elfík tady byl, takový divný, že ty jsou fajn. A ty obličeje, to je tak dobrý, jako je Joker trochu. Joker, jinak nechci říkat, ale nepřijde ti trošku divný, že máme zatím jenom, jenom 11 těch bílejch hvězdiček. Je, a jo. Moc toho vůbec nedostal. Oh, boss, kde? Co to je za sněhuláka? Ty vole, nevím. Co to je? To je jako ale dobrý. Ten je mega cool, ale. Mega cool, jakože, čum to je, a on tam, ale tady má ještě sněhuláka. Počkej, toho, Maki, mě se jeden proměnil na sněhuláka, tady hele. Čuma to? Ježíš, a jo. Ne, prostě... už jde se zpátky, takže on asi něco háže, jo, on háže sněhovou kouli. No tak to je kravina, tak tohle by mě třeba vůbec nenapadlo, že se tím můžou prostě přeměnit na to. No to taky ne, já teďka tady tyhle trošku vylepším, kdyby náhodou, ale jako já si myslím, že ho asi dáme úplně s přehledem. Jo, to vidíš sama, jak to úplně máme. Mám tu, mám speciální tu... lahvičku? Ano. Já mám nějakou růžovou, dala jsem lobby. Já měl modrou, tak já nevím, jestli to je ta ledová nebo ne, ale získal jsem nějakých 91 těch hvězdiček. Těch zlat, těch bílejch, já taky. Ale tak to na jednu stranu nebylo nic těžkýho, ale bylo to samozřejmě růmka jedna, jo, takže... Jako jo, open. Hele, šel jsem do lobby, no, tak... Něco dobrýho? A to už mám. Už to máš, jo, počkej, já jdu teda, urna. Epická urna, open. Co tam prosím bude? Hunter, super, toho mám. Jo. Mohli bychom zkusit Vendo ještě druhou runku? No, určitě kouknem, já jsem chtěl kouknout, jestli náhodou, za kolik, za 350 hvězdiček je ta urna. Okej, dobře. A za... 2500 hvězdiček je Bad Santa urn, že můžeš mít takovýhleho zlýho Santu. Cool. Ale jako já ty jednotky odsud jsou fakt pěkný. Toho. No, já jsem to ještě neměl. Tohle ten vypadá hodně mamut. Já chci mamuta. Mamut. Jako i ta královna je moc hezká. Dobrý, nem dál. To je secret, no, prej. Jdeme sem ven, dopad. Počkej, a proč je tady ještě výtah? Ten výtah někam je... Aha. Ten výtah je jenom, že tě to portne zpátky. Aha, tak nic. Dobře, tak už jsem tady. Pup. Dobrý. Jdem do domky dvojky a získáme další urnu, teda doufám v to. Je možná dobrý, že to může hrát i člověk sám, že tam je i místo. Jo, to je pravda, no. To je super, tohle ta věc. Takže, dva. Ano, jdeme znova na sněhuláka. Třeba tam budou teďka dva sněhuláci, počkej, máme jít. Já jdu sem zase, ne, aha, tady je růmka dva, pozor, tady. Aha, no právě teďka jí hledám. Yeah. Tamhle exit, odsaď teda všichni jdou, okej. Okay. Jdou všude. Tak si vezmeš ven do tehle ten základ. Beru si tenhle ten střed. Ty si vem asi ten další střed a jinak se na to asi vykašli, ne? Asi možná uvidíme. Tak dávám start a prosím tě, nevím, co tady mám, tady mám do 2000. Tak já tady dám do rohů přesně tyhle ty school týpky. Jo, tak je dávám do toho, sakra, už nemám. Já už taky nemám peníze, kurňa. Dobře, tak... Celku lený. Zatím koukám, že mám teda od toho chodí jenom od tebe. Ježišmar, ty jsou divný elfové.
elfové, ale teda jsou extr... No, tak to bude chtít asi trošku, počkej, zase čumím. Nečumaky a dávej to tam. Dobrý, hele, dal jsem tady ještě jednoho. Prosím, dostaňte maky. No. Vidím, Bendo, vidím to. Ale, no, jeden prošel. Dobře, druhý prošel. Bohužel, neměl jsem peníze. Sorry, neměl jsem prachy. Vič, já se vůbec nedivím. Možná tady dám ty mágy, to by teoreticky mohlo být fajn. Ty by byly možná dobrý. Za 300, ale no jeden, tam, no. Bože můj. Tady člověk musí dávat peníze. Přesně tak. Jinak to nefunguje. Dobře, jak druhej jako, mák. Jak už mám zase Max Heroes? On to si posrali, ne? Pardon. Tak upgradeuj, no tak, maky. Ježišmarja. Ty elfové prostě procházejí, oni jsou strašně pomalí, ty moji. Ani prd. Dej play again, ještě to dáme jinak. Dobře. Já tam nemůžu dávat hned od začátku tyhle ty týpky, ty skull něco. Jo, jsou asi pomalí. Oni jsou podle mě hrozně pomalí a nedávají skoro žádný damage. No, je i to hrozně na prd. Tak já tam dám za 500, ne. Za 250 tam dám nějaký ty huntry asi, nebo nevím už. Dobře. Je to p na hlavu teda, ale nic jiného mi asi zbývat nebude, jo, takže hele, za 250, takhle 2, 3, já můžu je dát víc blíž k sobě, to je taky fajn. A rovnou je asi nejspíš upgradenu. A bude to lepší. Aha, nemyslíš? Nemám peníze! No tak právě, ty jsou jako zlo. Teď uvidíme, ale teď se koukej, jo, ale jak to bude střílet. Jo, ale... aha, protože ty elfové po nich já nestřílím, když je nemám na dvojce. Dobře, ale dobrý, hele, dali jsme to úplně v pohodě, takže v cajku. Takže jeden upgrade, druhý upgrade, třetí upgrade, aha, už ti sám peníze, tak nic. Ale dobrý, já si myslím, že možná je to lepší než předtím, potom jo, samozřejmě asi, jako... Jo. Já ty Skull Knighty tam teda potom taky dám, to neříkám, ale přijde mi, že na ten začátek se to prostě nevyplatí, no. No, to asi ne. Ježišmarja, maky! To je, kolik jich je, boha! Nevím! Jí nemám peníze! Já už to nestíhám, takže asi prdlajz, hele. No, tak to jsme toho teda opravdu dali hodně. Jako, je to těžký. Je to těžký. Tak jdem lobby. Já dal play again, kurňa. Dobře, tak to sám, Mendo. Mám, jako, to nevím, no, jako je to těžký, asi tam budeme muset vymyslet něco, jo, dát něco, co, jako ono je zase blbý tam dávat levné věci, protože zase to jako ne, to je složitý lidi. Ale vezmu si tady dáreček, třeba něco, hele, dostáváme ty, tak dobře. Tak mám 107 těch bílejch, okej, okay, nevadí, aspoň něco. Tady bych to ale asi ukončila, protože vlastně je to takový blbý, že se jako dostali jsme se přes tu domku jedničku, ale ta dvojka už je těžší, no, tam by to chtělo to. To je těžká ale jak sviň. Musí se nechat, že jsou tam strašně hezký tavr a mi se teda hodně líbí, jako fakt hodně se mi líbí, takže já to možná se budu hrát se mám. Co? Asi můj plán. Já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.